Dobrý večer, vážení přátelé. Ve studiu Beta už vedle mě sedí podplukovník Ivan Kratochvíl, který obětavě přijel, abychom se pobavili o vzniklé situaci v Kerčském zálivu, který byl svědkem velké, řekl bych, provokace, která může mít dalekosáhlé následky. Ivane, je známé, že Porošenko se už delší dobu podle notiček Spojených států snaží vyprovokovat Rusko k nějakému neuváženému činu. Jak ty vidíš tento incident? Protože oni sice tam měli, pokud já mám informace, tak tam měli smlouvu s Ukrajinou, že se přes Kerčský záliv můžou plavit obchodní lodi do Azovského moře, ale tady se jednalo o 3 lodi ukrajinského válečného námořnictva. Ono to má samozřejmě vývoj. Jsem tam vůbec? Já, povídej. Vývoj je v tom, že nejdříve začaly z ukrajinské strany provokace, kdy tam zadržovali ukrajinská pobřežní stráž, rybáře ruské. Dokonce tam byla aféra s tím jedním, s tou jednou lodí, kterou zadržovali hodně dlouho v Mariupolu. Mimochodem tu loď do dneška nevrátili. Takže tam se to nějakým způsobem přiostřovalo. Tohle ta provokace, která přišla v podstatě v neděli večer, ano, je provokace, která, řekněme, z hlediska, tak jak je hodnoceno mnou a lidmi kolem mě, je to pokus o rozpoutání třetí světové války. Je to pokus ze strany Porošenka, Ukrajiny. Je to věc, kterou on nejdříve vyvolal a pak volal Stoltenbergovi, to znamená, chtěl být, jak si říká, chtěl si zasloužit svůj židácký, jidášský groš. Jidášský, 30 stříbrných, ano. Svých 30 stříbrných. Po Turčenec bývá horší Turka, ano. Takže je to takový pokus, aby se zasloužil, nicméně zatím reakce NATO a Spojených států jsou víceméně nulové. Poslední prohlášení, které udělal minister zahraničních věcí Ruské federace Lavrov, bylo, že žádá své západní partnery, aby svého mopslíka přivedli k rozumu. Takže s velkou pravděpodobností se toto na půdě OSN nějakým způsobem vyřeší. Média samozřejmě budou řvát, nicméně myslím si, že se tento pokus zvládne. Pokud se to nepovede v OSN, tak pak už nám nezbývá nic jiného, než aby jsme se sami postavili proti tomuto incidentu, protože to je vyloženě pokus fašistické Ukrajiny rozpoutat válku, a pokud se jim to nepodaří zastavit na půdě OSN, tak s vysokou pravděpodobností v tom lítáme všichni. Ano, no, to má ještě další aspekty. Dneska tam přicházeli během celého dne, já jsem to taky sledoval, rozporuplné zprávy z Ukrajiny, z ukrajinského, z Kyjeva, teda z ukrajinských zdrojů. Nejdříve bylo napsáno, že Porošenko vyhlásil výjimečný stav. Potom to další zpráva byla, že vyhlásil válečný stav, přičemž poslední zpráva byla, nebo zněla, že vyhlásil stané právo. Každopádně je na Ukrajině je před volbami, prezidentskými volbami. Ano. Jestliže se vyhlásí, ať už stané právo nebo výjimečný stav, všechny demokratické prvky jsou potlačeny, včetně činnosti parlamentu, a přebírá to prezident republiky a vojenská správa. Vojenská rada. Nebo vojenská rada státu. Takže pro Porošenkovi naděje byly celkem nulové, protože ho lidi nechtějí. Tak není možná tenhle ten incident spíš vedený, a to se ptám,
spíš vedený touto snahou, aby se udržel u moci, protože ten výjimečný stav žádná ústava na světě neomezuje časově. Ve Francii to bylo skoro roka půl, kde Hollande přesluhoval. Já jsem viděl na ukrajinských serverech to vyhlášení, které vydala ta Rada bezpečnosti státu. Tam se mluví o 60 dnech. Zatím. Zajímavé, že v našich sdělovacích prostředcích se mluví o 30 dnech. Jo? Nicméně ano, máš pravdu, za tu dobu, ať už je to 30 dní nebo 60 dní, se dokáže udělat spousta věcí, že toto všechno může být pouze formalita. Ano. Nicméně je to pokus o prostě vyvolání války. To je samozřejmě, protože těch pokusů bylo víc, sesílení MH17, jo? To bylo první pokus. To byl první. Nevyšel. Nevyšel, takže se pokušej. Potom, jestli se pamatuješ, tak byl proveden výsadek komando z ukrajinských na Krym, který naštěstí Krymané odhalili a pochytali je. Zase to pohraniční stráž, nicméně tam byl jeden pohraničník mrtvej. Ano, tam byl jeden mrtvej. Tady u toho incidentu nejdřív se uvedlo, že tam došlo k vražení ruské lodi do toho jedné plahoplavidla ukrajinského a pak až za čas, že bylo stříleno, Ukrajinci tvrdí, že tam je více zraněných, ruské strany tvrdí, že jsou 3 vojáci zranění bez ohrožení života a tak dále. Nicméně, Ivane, stahujou se, nebo máš informace o tom, že se ten průliv nebo průjezd tím Kerským zálivem do toho Azovského moře, že se vztahuje i na válečné lodě ukrajinské? Ten průliv je, a jsme u problému Krymu. Ano. Krym, co by ruský, máme námořní 12 mil prostor od pobřeží, které je to vlastně výsostné vody. To jsou výsostné vody toho jednotlivého státu. A v tomto pásmu tam prostě žádná cizí válečná loď nemá co dělat. To nejsou mezinárodní vody, to jsou výsostné vody. I normální, to znamená civilní lodě, když do toho vplouvají v podstatě do prostoru, kde platí zákony toho daného státu, kam vpluli. Tohleto pásmo je kolem všech pobřeží, americký, brazilský, joafrický, indický, čínský, německý, polský, německý. Všichni. To samé, jako máme mezinárodní smlouvy o letectví, tak to samé je tohleto o námořní plavbě. A v tomto 12-mílovém pásmu to ten daný stát může vyhlásit, že nějaký prostor je prostě uzavřen. Oni se můžou dokonce uzavřít i prostory mezinárodních vod. Není to tak dávno, co ruské námořnictvo uzavřelo prostor ve Středozemním moři mezinárodní, protože tam probíhalo cvičení. Bylo to v souladu s mořským právem, naprosto nikdo proti tomu nic neměl. Teď Rusové, protože z ukrajinské strany bylo spousta výkřiků, že my ten most schodíme, my ho zničíme, my ho prostě sundáme. Z toho důvodu je tam omezená plavba. V pátek, protože věděli, že bude provokačka, tak Rusové uzavřeli celý ten průliv Kerčský pro veškerou dopravu. Když se kouknete, ať už to je na český zpravodajský sajty, nebo i zahraniční, na některých fotkách je vidět, jak tam postavili velkou nákladní loď napříč. To byl tanker, nebo to byla nějaká... Veliká loď, ano, je to napříč dlouhá, ano, je to těch pilotů. Je dlouhá, ano. Přesně tak, jak je rozmezí těch pilotů, takže ji tam dali napříč, aby i tomu největšímu idiotovi došlo, že Kerčský průliv je uzavřen. Bezpečné vzdálenosti od tohoto plavidla je zaparkovaný kutr pobřežní stráže, který to tam chrání. Tak to prostě to tam je v podstatě jakhle postavený. Tyhle ty lodi, válečné lodi, narušili prostor Ruské federace. To znamená, to je akt války. Jako, ať si na mě někdo nezlobí, ale když voják jednoho státu se zbraní stoupí na území druhého státu bez jeho souhlasu a vědomí. Což fakticky výsostné vody, jak jsou, jako by to bylo jejich území. Ano. Tak to je napadení. Ano. Takhle vstoupili k nám
38. Němci. V 39. Jo? Takže to je v podstatě akt agrese. Ano. Oni tam vstoupili. Zajímavý, že tam na hranici, kde by se mohli hádat, jestli to je 12 mil nebo není, tak tam chvíli parkovali. No a pak se rozjeli dál. Samozřejmě to už vyvolalo odvetnou akci Pobřežní stráže Ruské federace, která, můžete to nahledat na site, na internetu to je, vyzývala je jak po rádiu, tak i zvukem, že ať vyjdou na palubu s rukama nad hlavou, že nesmí mít nikdo ruku pod kabátem, nebo se schovávat, nebo šahat na zbraně, že jinak prostě budou střílet a budou střílet tak, aby zasáhli. Přímo takhle říkal, že nebudou střílet do vzduchu. Aby jsme si uvědomili, co je to za lodičky. Ten dělový člun má 30 mm kanon. Plus těžký kulomety, plus tam mají z ramene odpalované protitankové střely. Neříkám, že by tyhle lodičky ten most svalili, to asi těžko, ale mohli by ho poškodit. Vážně poškodit. Každopádně by to byl obrovský mezinárodní incident. Nemají tam co dělat, neměli tam co dělat. Takže byli zastaveni. Jakým způsobem byly zastaveny ty dílové čluny? Napíse. Napím se. Krabetě v krku, napíse, to pomáhá, já to znám. To tam vidět nebylo. Třetí loď byla doprovodná loď. I když byla doprovodná, tak jsem koukal na foce, tak tam měli jeden těžký kulomet zavěšený, nicméně tuhle tu nezastavovali pomocí zbraní. Tu zastavili tím, že větší loď Pobřežní stráže se jí postavila do cesty. Ono podle mezinárodního práva ta malá loď měla uhnout, protože když tak já potom zavolám námořnímu kapitánovi, ano, ano. Který nám tohle to osvětlí. Ano. Je to tím, že ty velké lodi mají obrovský poloměr zatáčení, takže ty jen tak neuhnou. Jo? Takže vždycky ten větší má přednost, protože ano. Ten prostě neuhne. Takže tam došlo ke srážce, řekl bych, celku inteligentní srážce, tak takovýmhle způsobem na sebe najížděly i válečné lodi mezi Sovětským svazem a Spojenýma státama, když se provokovali. Je taky už zadokumentovaný z těch dob. Ano. A skončilo to tím, že ty tři lodi byly odtaženy do Kerského přístavu, jsou tam, posádky jsou ve vyšetřovací vazbě a tři z nich jsou v nemocnici. Ano. Podle prohlášení ruské strany nejsou v ohrožení života, takže to nejsou vážná zranění. Co vykřikuje propaganda fašistické Ukrajiny, to na to nemusíme dávat nějak pozor, protože ty nemají informace, ty se k ním nemůžou dostat. Takže to jsou v podstatě výmysly. Ano. Ukrajinská strana, konkrétně Petro Porošenko, taky vyzvával, vydal komuniké, že od doby anexe, já říkám od doby ústavního referenda na Krymu, že bylo zadrženo 150 ukrajinských lodí, celkem 150, které chtěli přes Kerčský průliv právě plavat do toho Azovského moře. Ale já jsem, Ivana, to je zároveň důležitý, já jsem četl, že v roce 2013 byla uzavřena smlouva mezi Ukrajinou a Ruskem o plavbě ruského území. A tam se uvádělo, že Rusové mají právo tyto lodě ukrajinské internovat a prohlížet. To znamená, aby se tam nedostávali nějaký z Ukrajiny nějaký kontrabandy nebo nějaké provokace, takže mají ty lodě Rusové právo nařídit jim, aby přišli do přístavu a prohlídnout je a pak je pustit. A to se tam právě dělá. A Porošenko řval, že to je bezprecedentní zadržování ukrajinských lodí, ale přitom je to přesně ve snění toho
té smlouvy, která tam byla uzavřena. Ano. Navíc ty jsi říkal, že tam už byly dřív provokace s rybáři a ty rybáři, že tu loď ještě ta Ukrajina nevrátila. A co ty lidi, ty vrátila nebo taky zadržuje? Někteří lidi už se vrátili zpátky, ale myslím, že kapitán pořád ještě tam... No kapitána chtějí zažalovat. Toho tam drží prostě ano. ve vězení. No, přesně tak. Takže, otázka. Ty jsi říkal, že zatím ze strany NATO, Spojených států i Evropské unie žádné velké jako ohlasy nebyly, že se chovají celkem vlažně. Není ono to ještě brzo? Oni to musí přeci trošičku musí to vyhodnotit všelijaké té týmy a takovéhle věci. Dá se čekat, že ta napětí bude eskalovat, anebo si myslíš, že ta loď vrátí ty lidi a tak dále a že se to zase uklidní a Porošenko bude mít svých 30 nebo 60 dní výjimečného stavu a prodlouží si s tím mandát. Abych řekl pravdu, byl to akt agrese, abych ty lodi nevracel. Notabene je to třetina bojeschopného loďstva Ukrajiny. No, taky tam třetina. Lodi. Oni mají 9 lodí? Ne, mají 6 bojeschopných lodí. To byly dva dělový čluny a jeden remorker tam psaný. No, taky jsem četl, tady volá někdo, takže to bude možná, tak já to vemu. Dobrý večer. Štádler, dobrý večer. Tak, vy jste kapitán námořní plavby. Tak to, malinký, krátký představení, absolvent Vysoké námořní školy v Gdyni. Končil jsem jako zástupce velitele velké obchodní lodi a hodnosti kapitána druhé třídy. Tak, Ivane, je to tvůj host, tak hovoř, zeptej se ho. Láďo, prosím tě, my jsme tady probírali ten incident kolem Kerčského mostu. To, že tam ty lodi neměli vůbec co dělat, to je jedna věc. Druhá věc je ta činnost těch posádek. Ty jsi říkal, že je to v rozporu s námořním právem. Můžeš to, prosím tě, polopaticky objasnit, jak se ty malé lodi měly vůči těm velkým chovat? Já jsem řekl, že se měli chovat slušně, že se jim měli uhnout, ale nicméně ty to řekneš nějakým rozumným. Je to odborník. Jsi odborník. Ano. Kolik na to asi mám? Jak budete chtít? Dobře. Já bych začal asi takto. Celý ten incident má několik aspektů. K vojenskému aspektu se vyjadřovat nebudu. Na to odborník nejsem. Na to tam máte Ivana. Ano. Další aspekt je z hlediska mezinárodního námořního práva. K tomu se vyjádřím krátce. Zásadní problém Kerčského průlivu je, komu to území patří. Pokud se Ukrajina s Ruskou federací nedohodne, tak nikdy nemůže padnout dohoda o průlivu. Protože pokud se podíváme Bosporama, Dardanelama, Blamanšem a jinýma průlivama, jezdí lodě bez problémů. Protože země drží jednu věc a to je, že průliv poskytnou všem plavidlům k proplutí jednoho moře do druhého. Ano, ano. Ovšem, to, komu patří Krym, rozhodovat mě nenáleží. Ovšem, pokud Rusové tvrdí, že to je Ruská federace, což oni tvrdí, tak se k celé záležitosti staví následovně. A to, že Kerčský průliv můžou považovat buď za svoje teritoriální, ale dokonce svoje vnitrostátní vody. A pokud je budou považovat za teritoriální vody, tak potom by v ní splatilo takzvané právo neškodného průjezdu. To znamená, jinak videu tím obchodní lodě, které tam jsou, oni můžou samozřejmě regulovat ten pohyb, což je jim taky dáváno za zlý. Ale pokud se jedná o teritoriální vody, tak určitě není neškodným průjezdem projetí jakéhokoliv ozbrojeného plavidla. Ano, ano. To znamená, pokud Ukrajina tam posílá lodě, které mají na palubě zbraně, váleční lodě, no tak Ruská federace, pokud považuje Krym za své území, no tak ho bude bránit tím, že nejde o právo neškodného průjezdu, ale o nezákonný vstup do jejich teritoriálního. To je aspekt mezinárodní. Čili pokud se dohodla Ukrajina s Ruskou federací o Krym, potom by byla jednoduchá záležitost. Tak by Kerčským průlivem si mohli jezdit lodě i jejich váleční a Mariupol by nebyl odříznutý, kde si můžou tak akorát někde jezdit kolem přístavu a tam něco říkat. Ale ven ani do Azovského moře se zkrátka a dobře zřejmě
dostanou jedině přes otvor ruského námořnictva, což bych zřejmě nepovažoval za šťastnou variantu. Takže to máme aspekt mezinárodního práva. Pak je tam to, k čemu bych se rád vyjádřil nejvíc. A to je o kolizích, o konvenci kolerek, čili zabránění kolizím na moři. A teď vezmu takto. Pokud video, který bylo zveřejněný na iDNES, budu analyzovat a nebudu v žádném případě říkat, například studentovi, která loď patří kterému státu, prostě půjde mě o dvě lodě, loď A a loď B, tak potom tu situaci, kterou tam vidím, můžu považovat za dvě věci. Buď to za právo vyhýbání, tím pádem ten remorkér by měl uhnout, no a pak může najít nejistota. Pokud úhel, z kterého se přibližuje příliš malý, nebo jsou ty kurzy rovnoběžní a jedna loď předjíždí druhou, no tak pak ta loď, která je předjížděna, se musí za takovou loď uznat a podle toho se chovat. To znamená, ona musí udržovat především svůj kurz, což ta loď nedodržuje. Ona mění kurz vpravo, no a tím pádem nutí kapitána té ruské válečné lodi zkrátka odstoupit od všech pravidel kolorégu a musí použít pravidlo 2B, které říká, udělej cokoliv, aby si zabránil kolizi. Což ta loď přesně dělá. Ona odstupuje od všech konvencí a snaží se udělat, zamezit tím, že uhýbá doleva za záď, což ovšem nestíhá, čili v posledním momentě mění to rozhodnutí a snaží se přesně ve smyslu zákona 2B otočit doprava, aby kurz obou lodí byl pokud možno rovnoběžný a aby ta kolize byla co nejmenší, čili on už ví, že nezabrání kolizi, ale snaží se tu kolizi maximálně zmírnit. Pokud by mě student zkoušek řekl cokoliv jiného, musel by si to za 3 měsíce ustátnit. čili bohužel, jistě, že já nemůžu posoudit, jestli v tomto případě ještě nešlo o nějakou obranu vojenskou akci, kdy potom na pravidla kolorégu se trošku zapomíná. Ale pokud jde jenom o vyhodnocení toho videa, kde mass media mainstreamový řvou a křičí, že Rusové narazili do remorkér, no tak vyhodnocuju to tak, že ten remorkér udělal všechno možný, jenom aby došlo ke srážce. Jasně. Teďka jsme hovořili, nebo vy jste hovořil o tom, bez ohledu, kdo byl v právu podle námořních zvyklostí a námořního práva. To znamená, že to ruské plavidlo se zachovalo přesně podle těch regulí, které jste popsal, a ti Ukrajinci dělali všechno pro to, aby do nich narazili. Rozuměl jsem tomu dobře? Přesně tak. Důvod toho, přesně jste tomu rozuměl naprosto správně, čili to ukrajinské plavidlo bych vyhodnotil jako viníka a přirozeně pokud by došlo k hlubší analýze, tohle je analýza pouze toho, co mám k dispozici, tak obvykle u soudu se někomu přizná 10 a druhýmu 90% viny, ale tohle to nebudeme řešit. Můžu říct, že velitel toho ukrajinského plavidla buď byl pod napilým stavu, nebo to měl jako příkaz, nebo to byl nějaký začátečník, zazmatkoval, anebo to udělal schválně. Těch variant je tam mnoho, ale v každém případě zcela flagrantně porušil buď to pravidlo vyhýbání, anebo pravidlo o předjíždění lodí. Nic jiného k tomu prostě nemůže nikdo, kdo vystudoval námořní školu, se obávám říct. Takže řeči pana prezidenta Porošenka o tom, že to byl válečný akt vůči Ukrajině, jsou nesmysl. Můžu vám to říct asi takto. Zvedlo mě to tak adrenalin. Je to asi tak relevantní, jako když někdo vezme dodávku plnou výbušniny, najede s tím do lidí a někdo bude tvrdit, že za to můžou ty lidi, který porazil tou dodávkou. Ano. Protože neuhli. Že neměli jít na nákup a neměli tam stát. Ještě se zeptám, už jsme to tady hovořili i vás, Ivanem, o té možnosti, ale vy jste přece jenom odborník. Myslíte si,
že takovéto lodi, co tam plavali ty ukrajinské, že by mohli eventuálně, a teď spekuluju, ale jenom bych chtěl znát váš názor odborníka, jestli by mohli mít na svých palubách, dejme tomu, tolik výbušnin, aby splnili to, co vyhrožoval Porošenko, že ten most Kerský, že ho zboří Ukrajina, protože to je její území a nemá tam co dělat. Myslíte si, že v datele těch lodích by tam mohlo něčemu takovému dojít? No víte, já tohle to těžko budu se k tomu vyjadřovat, nejsem pyrotechnik, nedovedu si představit sílu trhavou, kterou je třeba zničit most, ale v každém případě zkrátka, pokud je takováhle eskalace napětí, která mezi Ruskem a podle mého názoru Ukrajinou je, tak v žádném případě bych se nechoval, jak jste říkal, na moři se chováme rozumně, čili choval bych se rozumně a snažil bych se tu situaci řešit, ne tím, že budu provokovat a vjedu do míst, kde může hrozit vojenský střet, to nikdo rozumnej neudělá, čili já nemůžu vyloučit to, co jste říkal, nemůžu to ani potvrdit, ani to vyloučit, ale víte, na lodě, který se zdají, že jsou poměrně malý, se vejde, těch trhavin může vejít tolik, že se člověk nestačí divit. Alespoň vodorysku a délku, plochu vodorysky těch ukrajinských lodí, abych vám mohl říct, kolik se toho tam dá naložit. A pak už by pyrotechnik zřejmě spočítal, co se s tím dá vytvořit. Ale nedivím se, že někdo, když postaví most, tak ho jde zkrátka a dobře brání. Ano. Zeptám se, pro ten most by tam být mohl. Zeptám se teď přesně na vaši odbornost, nebo z hlediska vaší odbornosti. Ukrajina tvrdí, že se, Rusko tvrdí, že se to stalo v jejich vodách, výsostných vodách. Ukrajina tvrdí, že se to stalo v mezinárodních vodách. Tak kde to vlastně bylo? Těžko se mě to bude posuzovat. Pokud to bylo blíž než 6 námořních mil od břehu, pokud si Ruská federace neudělala pásmo přilehlé, tak by to byly jejich, tady to byly vody mezinárodní. Pokud je to více jak 6, maximálně 12 námořních mil, to může se jednat o vody, kde Ruská federace svým způsobem reguluje plavbu. Ono ve svých teritoriálních vodách v zásadě byste měl dodržovat předpisy, nebo by měly platit předpisy mezinárodního práva a práva kolerek, čili o vyhýbání na moři. Pokud by to, ale nikdo nemůže té zemi zakázat vyloženě, nemůže ji nařídit, není na to žádný metr, aby nařídil té zemi, aby se neodchýlila od těchto mezinárodních zvyklostí, oni si tam v podstatě můžou nařídit, co chtějí, ale právo říká, aby to bylo co nejblíže a co nejlépe v souladu s právem mezinárodní. Čili já neznám přesně polohu těch lodí, nedokážu tohleto vyhodnotit. Ale tam trvám na tom, že došlo k porušení koledek o mezinárodní právu přednosti jízdy na moři. Ze strany těch ukrajinských válečných lodí. Přesně tak. Vláďo, navíc Rusko průpliv, jako plavbu přes Kerský průliv, zakázala. Myslím, že to bylo od soboty, ho uzavřela pro veškerou plavbu. Jo? Pro veškerou plavbu. To je právě otázka spojená s tím, že pokud Rusko Krym považuje za svý území, což ono považuje, no tak samozřejmě se tímto způsobem chová a řídí tam tu plavbu, protože na to má z hlediska mezinárodního práva na moři naprostou, nikdo jim to nemůže zakázat. Naopak, oni se musí starat o bezpečnost plavby v tom průlivu, musí to tam regulovat. My nevíme, jaký tam byly počasí, my nevíme, jaká tam byla situace, já nevím, kladení kabelů, budu si vymýšlet, čehokoliv. No jasně, něco se tam dělo. Čili ten kapitán té lodi, řeknu to takto, ten kapitán lodi, kteří do takovéhle úžiny vyjíždí, no tak pokud je rozumný, tak se bude řídit těma nařízeníma zkrátka toho přístavního orgánu nebo té pobřežní
pobřežní stanice, která mu říká nejezdit tam. No, protože jinak totiž, ať bez ohledu na to, komu to patří, se vystavuje riziku nehody, jak svou loď, ohrožuje svoji posádku. Čili tam je to ještě v aspektu to, že pokud někdo říkal, nebo byl vydaný takzvaný navigational warning, čili nějaké ohlášení o omezení, no tak potom to znamená, že někdo vystavil svoji loď a svoji posádku nebezpečí, což je další v podstatě trestný čin. Mm-hmm. Já využiju toho, pane kapitáne, že vás tady máme, a zeptám se na jinou věc. Když si se mohli Američani zbláznit, teď hovořím o tom křižníku, myslím, že Cook se jmenoval, který se... Torpedoborec. Tak, James Cook se právě nemenoval, tam se jmenoval jinak. John Cook, myslím. Ale to je jedno, Cook se jmenoval. Který přijel právě až na hranu teritoriálních ruských vod a byl na té hraně. Američané tvrdili, že nevstoupili, Rusové tvrdili, že vstoupili, a kvůli tomu tam poslali to letadlo, který ho v podstatě jako by mu vyplo všechnu tu elektroniku. Mně se spíš jedná o to, co se může dít, když ta loď se bude pohybovat úmyslně na hraně teritoriálních vod. Jak se k tomu ten vlastník těch vod má chovat a jaké má práva? Pane redaktore, mně se líbil ten váš začátek, že se na moři chováme slušně a rozumně. Čili žádný kapitán válečné lodi se nepřiblíží k teritoriálním vodám, protože polohu lze určit vždy pouze s nějakou chybou. I když GPS dává vysokou pravděpodobnost, ale není to, nikdy nemůžu říct, že jsem přesně tam, kde jsem, já jsem tam s nějakou pravděpodobností. A pokud se někde budu pohybovat v hranici přesnosti, na hraně teritoriální vod, pokud budu obchodní loď, no tak budu třeba využívat právo neškodného průjezdu. Ale pokud jsem válečná loď, no tak o tomto právu neškodného průjezdu nemůžu vůbec uvažovat. No a pak se neděje nic jiného, než těžce provokuju a vyvolávám eskalaci napětí toho státu, ke kterým teritoriálním vodám se přiblížím. To rozumný člověk zkrátka neudělá. Jistě, to jsou provokace, tohleto samozřejmě byly. Oni, tenhle ten případ už je starší, ale jenom mně se strašně líbilo, že když se ten Cook dokodrcál do svého nějakého přístavu spojeneckého, tak polovina námořníků dala výpověď z aktivní námořní služby, protože zjistili, že jsou proti tomu úplně bezmocní, tak radši odešli. Ano. Pane redaktore, jestli mám chvilku čas, tak já bych velice rád vám řekl jeden příběh z kubánské krize, karibské krize. Ano, velmi, velmi rádi poslechneme si, ano. Kterého se zúčastnil i můj nebožtík strýc, kvůli kterému jsem vlastně začal jezdit na moři. On byl prvním strojním důstojníkem a jezdil s legendárním kapitánem Jakubem Frejem. A jezdili v době karibské krize, tenkrát tam jeli tuším s Jiskrou. To byla malá loď, 2,5 tisíce tun, a jeli na Kubu. A v mezinárodních vodách se této naší námořní lodi postavil Američan do cesty. Ano. Postavil se jim do cesty a požadoval, aby otočili a jeli pryč. No byl to akt agrese, protože nebudu tady vyjmenovávat důvody, kdy válečná loď má takovýhle oprávnění. Určitě neobchodovali s otroky, určitě neprovozovali pirátství, takže to byl akt agrese od toho Američana. No a protože kapitán Frey byl velkým člověkem, velkým srdcem, tak tomu Američanovi tohleto řekl, že mu stojí v té cestě neoprávněně, čili stáli vlastně v téčku, ta naše loď mířila na bok toho Američana. No a kapitán Jakub Frey, dej mu pánu věčnou slávu, řekl, jedeme. Načež ten Američan pochopil, že ta československá námořní loď nežertuje a vystřelil doslova dopředu, no a toho kapitána Freje s tou malinkou lodičkou nechal projet.
Takováhle byla sláva československé námořní plavby. Čili Američani jinými slovy tyhle ty blokády dělají naprosto zřejmě běžně a jak vidíte, toto se datuje někdy do začátku 60. Dýchlek, ano, ano, to bylo v 62. třetím roce. Vladimírek, ty jsi říkal malá lodička, kolik jsi říkal, že to mělo tun? Prosím tě, Ivane, Jiskra mohla naložit asi 2,5 tisíce tun, tuším. 2,5 tisíce tun, jenom po srovnání, já jsem si takový vytáhl technický data těch dělových člunů, tak ten dělový člun plně vyzbrojený má 40 tun. Je dlouhý 21 metrů a široký 4 metry. 21 krát 4 je 80 trocha vodorysky. Ponor nemá ani metr, 0,7. 40 tun na metr, no, já tím myslím si odhadem 20-30 tun by se toho tam dalo dát, dal si to vyhodnočám. No pokud je takhle malinká ložička, určitě by se tam vešlo 20-30 tun něčeho, co by mohlo být nějakou katastrofu. A to už by byla pěkná rána. Ten pilíř by toto. Ale já využiju, pane kapitáne, že tady vás mám a zeptám se vás, co kdybychom si někdy udělali pořád speciálně o československé námořní plavbě, protože já jsem se o to zajímal svýho času a svinstvo je, že jsme o to přišli. Pane redaktore, to byla zlodějina za bílýho dne. Já vím. Která byla podepsaná, ten podpis se dochoval někde v Lidových novinách, kde se našel. A jednalo se o 40 milionů dolarů, které propadly ve prospěch loděnice Daveů. A ten podpis zástavy, kterou nechal převést do Anglie, těch 40 milionů dolarů, na tom tkví podpis našeho ex-prezidenta Václava Klausa. Já vím, ano, ano, ano. Takže o tom víte a to se zvedá adrenalin, to radši dneska. Ne, já jsem myslel někdy jindy, že přijdeš sem a budeš si povídat 2 hodinky. Že bychom si tedy udělali pořad. Tak jo, děkuju moc. Já vám taky moc děkuju. Díky moc a já se tedy ozvu, jo? Ozvěte, budu velice rád, všechny pozdravuju. Mějte se hezky, nashledanou. Nashledanou. Tak Ivane, to byl námořní kapitán. Vladimír Štádler. Už to můžu říct, protože ti sem přijde. Takže díky za to, za ten kontakt. A teď jenom ještě sice nemáme ještě interakci, ale velmi zajímavý host, zkuste s ním udělat pořad. Paní Eliško, teď jsem si otevřel vaši SMSku jen tak pro zajímavost. A tak, jak jste slyšela, tak mě to napadlo taky. Protože ta námořní plavba československá patřila. My jsme byli totiž, a to málo kdo ví, my jsme byli v námořní velmoc mezi vnitrozemskými státy. No. Žádný stát na světě, vnitrozemský stát na světě, neměl tak velkou flotilu a neměl dokonce k užívání celý přístav, jako jsme měli my Gdaňsk. Uh-huh. Byli jsme unikátní na celém světě a pan Václav Klaus a jemu podobní celou námořní plavbu v podstatě prošustrovali. Ano, ale máme se lípevě, jak za to táče, samozřejmě. Tak, ale vraťme se teď ještě k tomu Krymu, Ivane. Ano. Jak podle tebe, jsi odborník, tady sice jsme slyšeli námořního kapitána, díky za to, velice zajímavý host, ale jsi voják. Jak si myslíš, že tenhle konflikt se bude vyvíjet? Já se přiznám, že já mám čím dál tím větší strach, že Vladimíru Putinovi jednou dojde trpělivost. To je neskutečné, kolik ten člověk, jako hlavní šéf Ruska, kolik on v sobě musí mít trpělivosti. Tady nejde ani tak o to, že by došla trpělivost Vladimíru Putinovi. Spíš ty hrátky jdou na to, že někdo bude mít službu v systému, ať už to je tady pohraniční služba nebo protivzdušné obrany státu,
což jsou velitelská stanoviště s dozorčími, který jsou sice cvičený, přeskušovaný, různě prověřovaný, nicméně jsou to lidi, každý má, jsme nějaký, a že prostě někdo to špatně vyhodnotí, nebo protože v té pohotovostní službě máte vteřiny na to, abyste udělali rozhodnutí, které se pak vlečou na léta, možná na celý život. Jo? Já si tohleto nesu sobě z pohotovostního systému protivzdušné obrany státu, kdy jsem na hranicích sloužil v hotovostním systému, a když letěla SR-ka, která... Co to je SR-ka? SR-71, což je strategický průzkumný letoun, který lítá nad zvukovou rychlostí, valí si to přímo na hranice a protože lítali už podle automatu, tak před hranicemi provedli otáčku, takže lízali hranice. Pokud by překročila hranice a já ji nesestřelil, ona by tady nasnímala prostě věci, rozložení vojsk. To prostě to je provokace toho typu jako ty lety, ale výrazně větší. Tak bych skončil pro porušení pravidel služby v hotovostním systému, bych skončil v base. Ty? Já. A kdyby si ji sestřelil? Kdybych ji sestřelil dřív, než dorazí hranic, tak taky. Tak, ale kdyby tam... Jo? Ale kdybych ji sestřelil a byla na našem území, překročila, tak... Ale to je velice těžké. To je šílený v tomhle tom žít. A žiješ v tom léta, pod tímhletím psychickým... Podívejme MH17. Ukrajinci to sestřeli, to už je dneska naprosto jasné. A oni chtěli, aby to spadlo do Ruska, a ono jim to nevyšlo. No. Takže to je velice těžké, to je opravdu to je špatné. No. Takže myslíš si, že pokud... Může dojít k tomu, že to někdo vyhodnotí a spustí ten systém, a přestože je tam spousta prvků kontroly, a jo, jenomže zase každý rozhodnutí dalšího článku velení znamená zpoždění. Jo? A když máš na rozhodnutí opravdu vteřinu, dvě, tři, tak do toho nemůžeš zapojovat nějaké kolektivní orgány nebo volat prezidentovi, protože to prostě za... To by to už tady to jsou minuty, to jsou minuty, desítky minut. Ivane, ty jsi byl u té protivzdušné obrany, tak to budeš vědět. Ty jsi odborník na tomhletom asi největší. Američani chtějí rozmístit do členských států evropské, teda NATO, opět rakety krátkého a středního doletu. Já jenom upozorňuji, že ty rakety krátkého a středního doletu, kdyby byly umístěny u nás, tak všechny jsou schopny zasáhnout třeba Moskvu. No jo. To je podle technických charakteristik, které ty jednotlivé rakety mají, ale zhruba to je kolem těch... Od 3 do 5 tisíc kilometrů jsou ty střední doletu a ty krátké mají okolo 1500. Co jsem se dočetl. Jo, ale tak, ty jsou určený, každá je určená na něco jiného. Jiná. Na seskupení vojsk, na strategické cíle a to. Zeptám se, mě zajímá, proč o tom hovořím. Já bych se bál tady mít ty rakety, protože jakmile tady nechají ty Američani rozmístit ty rakety, no tak budeme zaměřený, to je celkem jasný. Ale Ivane, za jak dlouho si myslíš, že ta raketa odsud z České republiky, toho středního doletu, by do té Moskvy dolítla? Za jak dlouho? Kolik času ty Rusové by měli na obranu? Proto to oni dělají, aby se ta čas na tu obranu snížil na co nejnižší míru, se domnívám já jako laik. Oni nebudou střílet na Moskvu tyhle ty rakety. Na Moskva je příliš velká rozlehlá aglomerace, tam by to nic neudělalo. Já to chtěl vidět jako potom se kam bych střílel, ale já jsem chtěl vidět jenom jako ilustrativní příklad, kolik času by měli Rusové na obranu, kdyby ta raketa vylítla na území Ruska, třeba tak daleko jako do Moskvy z našeho území. Kolik asi, za jak dlouho tam dolítne ta raketa? To jsou 2000 kilometrů, já nevím, 20 minut. 20 minut? Takže... 20 minut a udělá to bum?
To znamená, že oni by měli 20 minut, ani ne 20 minut. Oni nemají 20 minut. To už by bouchlo. To už by bouchlo. To znamená, oni mají... Pokud potřebuješ to sestřelit tím samým prostředkem, někde nahoře, to znamená, aby to... Co nejmenší škody. Co nejmenší škody. Ano. Tak máš na to 10 minut. A těch 10 minut máš na to, aby zareagoval systém výstrahy, to znamená, musí to zachytit nějaký průzkumný prostředek. Radar a podobně. Radary, družice. Družice, což oni jsou schopni tohleto zachytit po minutě, po dvou, po třech. Musí zapracovat systém velení a řízení. Každý z těch článků, to znamená, to, nějaký operátor to zachytí, zjistí, teď to musí vyhodnotit. Pokud to vyhodnotí, že se mu zdá, že to tam letí, upřesní nadřízeného. Nadřízený si to musí ověřit z dalších zdrojů, protože to může být chyba systému. To už se stalo. To už se stalo. Takže to musí být, musí si to porovnat s dalšího. Pokud přijde na to, že je to ano, musí informovat dalšího nadřízeného, který to má nemůžou oprávnění. Stihnout. To nejde. To nemůžou stihnout. Proto to ty Američané dělají. Ano. No. Protože pokud si to nechá na umělé inteligenci, tak pak stačí atmosférická porucha nebo něco takového a umělá inteligence to sepne sama. Ten člověk, jakožto kontrolní dozorčí, prostě ten poslední, který řekne ano nebo ne, je tam strašně důležitý. Já jsem nedávno četl, že zemřel člověk, který právě po karibské krizi byl jeden z těchto šéfů přes ty a ukazovali mu všechny radary a všechny systémy mu ukazovali masivní raketový útok na Rusko, na Sovětský svaz tehdy a on si to ověřoval u různých nějakých radarů a všechno a všechno mu to ukazovalo a on přesto ty protirakety neodpálil. Kdyby to odpálil, byla by válka. Pak se ukázalo, že to byla chyba systému, ale tak mahutná chyba systému, že to poskytlo všechny, postihlo všechny ty radary a ten člověk dostal potom vyznamenání. Protože zabránil třetí světové. Ten člověk má intuici. Na rozdíl od té techniky. Od té umělé inteligence. Ano. Ivane, teď jsem četl, že mám ještě čas, že vrátím se k tomu Donbasu. Za prvé, oni tam přitáhli těžké dělostřelstvo, dokonce S-300, ty raketomety. S-300 jsou protiletadlový systémy. No tak, ale mají tam S-300, teď to tam četli, že to tam přitáhli, protože s tím se dá střílet i na pozemní zír, ne? Ano, tyhle ty komplexy mají režim, že můžou střílet proti pozemnímu tomu, ale to je házení perel svinim. Ale oni tam teď podle ruských informací, teda vyšlých z Doněcka, tam zjistili systémy S-300, který tam ukrajinská armáda, kromě těžkého dělostřelectva, který střílí asi 20 km daleko. Znamená to, že Ukrajinci se připravují na to, že budou, protože tato zóna, s ní se nesmí používat letectvo. To je zatím jediný, co se dodržovalo. Pokud se něco dodrželo, tak se to dodrželo, že to bezletová zóna, ano. Včetně vojenského letectva. Pokud tam přitáhli 300, znamená to, že počítají s tím, že se tam lítat bude. Bude, tak. Jo, takhle to řeknu. Tak, ano. To není kvůli pozemním cílům, ale podle toho, že prostě předpokládají, že provedou vzdušný úder na území, které má v některých místech jenom 30 km od ruské hranice, se dá z ruské strany vyhodnotit jako napadení ruského prostoru. A Rusové jednoznačně řekli Ukrajincům, že pokud tam to tak, že to sestřelej. Takže oni už tam mají 300 připraveny na to, že pokud Rusové zvednou svoje vojska protivzdušné obrany, to znamená letecký stíhací pluky, takže budou se střelovat 300. No. To připravují na válku s Ruskem. Zase to připravují na válku. Právě. Ono to všechno do sebe zasapadá. No. Oni teď... Porošenko je připravený. On je připravený na válku s Ruskem, potřebuje ji. Každopádně akorát ví, že ji nemůže dělat sám. Tomu potřebuje NATO. Ale zase u nás se o tom vůbec nehovoří. Ale na Ukrajině v poslední době jsou ohromné protirežimní demonstrace,
pálej se tam na ulicích pneumatiky, lidi se tam bouřejí, protože oni mají hlad. Mají hlad a jim zima. A jim zima. Ano. Tam prostě už nejsou podmínky ani k životu. Takže utíkají odtamtud tisíce lidí. Každý den jsem četl někde, že každý den se z Ukrajiny natrvalo odstěhuje nebo uteče v podstatě na 3000 lidí denně. Za chvilku tam a od samého začátku státu samotného, tak už je to na 12 milionů lidí má teďka ano. Ukrajina méně, než když vznikla. A to ještě nemluvíme o dětech, které se nenarodily, což je díra, která se projeví v budoucnu. Později, ano. No, ale... Co, když už se bavíme o těch číslech, já jsem viděl dneska číslo, že od roku 45, kdy Slovanů bylo asi 9% osídlení země koule, jsme spadli na 3,6%. Je to genocida Slovanů. Ano, znamená. Je to genocida Slovanů, přesně tak. A to je přece taky snaha těch globálních mocností postavit Slovany proti Slovanům a ono se jim to u Poláků daří. A Ukrajinců. A Ukrajinců taky, to jsou taky Slovani, že jo? Hmm. A tam už je ta nenávist tak vykopaná, že už je nevěřím, teda já nevím, jak obyčejní lidi, jo? Já jsem se bavil s panem blogerem Větvičkou, který byl Ladislavem, který byl na Ukrajině a říkal, že ti lidi jsou úplně skvělí, ti Ukrajinci, a že tam nenávist vůči Rusku necítí, že to jsou jenom ty politici a ty kyjevský z vymitý mozky. Na jednu stranu mu dávám zapravdu, na druhou stranu to, co mi říkali, je lidi, kteří bydlejí na Donbasu. Ano. Protože oni mají samozřejmě, spousta z nich má příbuzny na druhé straně. Taky říká, nevím, jestli jsem to tady nevykládal, na autobusovém nádraží v Doněcku, tam paní, která prodávala párky, tak tam prodávala i pražský párky. No tak to mě stačilo, tak jsem si šel zeptat, jak to z té Prahy dováží, ty párky. Tak nejdřív na mě koukala jak vyvaraná myš, pak teda pochopila. Tak jsme se začali bavit a ona mi říkala, že ona je původem ze Lvova. A říká, že má obrovský problémy, že co se týká rodiny, ty širší, co zůstala na té druhé straně, říká, oni mi říká, že jsem terorista. A to říká, prosím tě, já mám 5letý dítě, ty si myslíš, že 5letý dítě tady běhá se samopalem? Ale to ne, že my střílíme po to, ale vy střílíte po nás. No. Nechte nás žít. Jako, my tady žijeme normální život, akorát chceme mluvit tak, jak jsme mluvili vždycky, rusky. No tam už se zakazuje mluvit rusky, ano. Ano, tam dokonce jsem četl, že na Ukrajině, když nějaký úředník promluví rusky, že to znamená automaticky okamžitý vyhazov. No. Ale to je nesmysl. Vrátíme se k tomu kertskému problému. Ivane, myslíš si, že se to bude nějakým způsobem eskalovat, anebo to zase utichne? Z vojenského hlediska problém napadení kertského mostu nebo kertského průlivu skončil. Ano. Ukrajina přišla o třetinu svého válečného mostu. Loďstva. A tím pádem v podstatě je to vyřešeno. Vyřešila to pobřežní stráž Ruské federace. Že budou nějaké útoky pokračovat, budou. FSB určitě bude mít plnou ruce práce, protože se zase najde nějaký blbec, který s baťohem plných výbušnin se tam bude snažit něco udělat. Nicméně takovýhle velký z vojenského hlediska, říkám, už tady nebude. Nicméně problém je jiný a to je, jak to bude eskalovat dál. Pobaltí. Jestli se to bude, protože tak, jak jsem řekl na začátku, smrdí to střelným prachem, je to pokus o vyvolání třetí světové války. Ono se jim to nepodařilo v Sýrii, tam teďka zase byl útok údajně syrských, ale udělali to bílé přilby. Jak jsou někde bílé přilby, tak je útok chemickým, že chlorem. A takže oni tam dneska prokazatelně se zjistilo, že to stříleli ti zbouřenci nebo ti. A to nemluvíme o tom, že Američani tam mají svoji kým nepovolenou základnu, kde se ty džihadisti cvičí a soustředují. A dostávají tam zbraně, ano. Někdy, ano, to je taky to, tak. A to netvrdí už jenom Rusové, ale to už tvrdí i další zdroje.
A když se vrátíme k tomu Pobaltí, při rozboru, který provedl, teď nevím, jestli je to týden nebo dva týdny zpátky, Pjakin, co se týká toho pobaltského velkého cvičení, tak jednoznačně tam prokázal, že to cvičení mělo být zástěrkou na obsazení Běloruska. Ovšem tím, že na začátku tohoto cvičení Bělorusko bylo, nebo ne obsazeno, ale kontingent ruský kontingent v Bělorusku byl posílen. Navýšen, ano. A prohlásili Rusové, že prostě území Běloruska považují jako za území Ruské federace, protože je to podepsáno smlouvami vzájemnými, tak se nedělalo to, co se mělo dělat, ale bylo tam byla náhradní činnost u těch jednotlivých vojsk a proto tam docházelo k těm různým kolizím, protože to nebylo to dopředu splánované. Bylo to šitý na jinou věc. Prostě horkou jehlou, aby teda, když už bylo ohlášení to cvičení, tak se nebude obsazovat Bělorusko, tak se musí dělat něco jiného. A tyto něco jiného se rychle vymýšlelo na kolenu přes noc, jak se říká. A oni opravdu chtěli obsadit Bělorusko? Jak by to světu vysvětlili? Teď to už by bylo opravdu vyhlášení války. Vysvětlili by to naprosto jednoznačně. Zase by vyběhlo pár zblblých studentů v Minsku na ulici a bratrská pomoc. Ano, volali by jako 90 Paragováků v 68. A teďka tady na Václaváku a ty vymitý mosty, který tam tahali při těch demonstracích proti Babišovi, a já ho nemusím, Babiše, a proti Zemanovi, vlajku Evropské unie, a ta přitom je čím dál tím víc fašizující se, to je neskutečné. Mě by zajímalo, kolik těch lidí, kteří byli před 14, no jako na to 17. listopadu vyřvávat po Praze, kolik jich vyřvávalo Budapešti tenhle ten týden. Ano, těch samých. Těch samých. Ano, to jsou profesionální demonstranti, kteří jezdí, ano. Já jsem viděl záběry, když byl ten Majdán v Bratislavě a tam někdo to natočil, chodil mezi těma lidma a tam ti šturáci spolu nemluvili slovensky, ale anglicky. No. Takže to jsem si viděl na vlastní oči, bylo to na videu někde. Dobrý, Ivane, máme teď 20 hodin, přestávku si dáme. A vy, vážení posluchači, můžete po přestávce, už teď píšete SMSky, ale po přestávce budete moct na Ivana Kratochvíla mít i dotazy telefonem, a to na známém telefonním čísli 731 720 756. My si teď s Ivanem jdeme něco vypít, protože Ivan tady pořád chudák kašle tak, aby se trochu svlažil. No a já už tady jsem od 5 hodin, takže si taky něco polknu. Dáme si teď nějakou tu písničku a uvažte si kafe nebo čaj. Uvažte si kafe nebo čaj a ve 8:45 se zase těšíme s Ivanem Kratochvílem naslyšenou s vámi, našimi posluchači. Tak písničku Jiřího Suchého, To jsem ještě žil, si dáme po skončení našeho dnešního pořadu, protože už je Ivan Kratochvíl připraven tady vedle mě u mikrofonu. Ivane, ještě jednou dobrý večer. Ještě jednou dobrý večer. Teď o přestávce jsem se koukal na internet. A co říkáš tomu, že prezident Petro Porošenko se nedostal k řečnickému pultu v ruské ukrajinském jednokomorovém parlamentu, protože opoziční strany se obávají, že by chtěl zrušit prezidentské volby. On vyhlásil v televizi a na Facebooku válečný stav, ale ne na 60, ale na 30 dní. Takže a postavil se samozřejmě za něj generální tajemník NATO Jens Stoltenberg, který už zase tvrdil, že to je válečný akt Rusů. Tak oni tam narušili jejich ty, podle námořního práva jsme slyšeli, že to byla vina Ukrajinců, ale tito idioti to říkají takhle. Co říkáš na to, že to ten Porošenko nemohl ani nechat schválit. Je to neschválené, to on přece nemůže sám vyhlašovat, to musí schválit ten parlament jejich. Řeknu zaplať pánbu za to. Je vidět, že prostě Ukrajincům dochází, že by opravdu byla válka, to je jedna věc.
A druhá věc, všem je jasné, že Porošenko končí za normálního stavu věci. A v okamžiku, kdyby byl vyhlášen válečný stav a opravdu by se jim podařilo vyvolat ten konflikt, tak by samozřejmě v době, kdy hovoří zbraně, tak nehovoří právo. Nehovoří právo, takže jasně. Prostě volby nebudou. Volby budou až po skončení vojenského konfliktu. No tak jestli ještě by byly kde být ty volby. To je další věc. Takže samozřejmě opozici, která má našlápnuto na to, aby se ujala na Ukrajině moci, tak tý to maximálně nevyhovuje a ta bude dělat všechno pro to, aby prostě k tomu nedošlo. Bude házet Porošenkovi klacky pod nohy. To dělá. Navíc jsem četl teďka o přestávce na Sputniku, ještě někde jinde, že na Ukrajině jsou velké protesty s tím, že chtějí v podstatě přestat válčit. Jo, Ukrajina na tom je velmi, velice špatně. Chtějí, aby ten Porošenko šel pryč, protože Ukrajina neskutečně schudla, takže uvidím, jak se to všechno vyvrbí. Oni chtějí válku a přitom nemají na to, aby lidé koupili plyn na topení. Ale právě proto potřebují tu válku, protože za války se nikdo toho člověka nebude ptát, jestli má nebo nemá na topení. Prostě buď půjdeš do vojenského sukna nebo chcípni hlady, je nám to jedno. Tak dáme se do lidí. Už teď teprve můžete volat. Měli jsme teďka o přestávce dva hovory. Samozřejmě, jestliže je přestávka, tak neberu telefon, protože si jdeme se občerstvit. Ivan to tady jenom ještě doráží. Čaj, protože... Tak jdu na ty otázky. Zdravím vás ve Svobodném rádiu vašeho ctěného hosta pana Kratochvíla. Otázka číslo 1. Zajímalo by mne, z čeho Ukrajina bere peníze na vedení takzvané války. Ukrajina je bohatá země, ale totálně ovládaná oligarchy. Bohužel takového jednoho oligarchu máme i v České republice a na postu premiéra. Tak kde bere peníze? Ivane, otázka číslo 1. Na eventuální válku, ale vůbec na válku s Donbasem a Luhanskem. Ukrajina samozřejmě je rozkradená a rozkrádaná, nicméně pořád státní mašinérie jede. A aby se tam státní mašinérie udržela při životě, tak dostává dotace. Dostává dotace z Mezinárodního měnového fondu například. Od Evropské unie například. A něco dostává v penězích a něco dostává tady, vám půjčíme za 3% úrok a vy si za ty peníze koupíte od nás zbraně a střely. Ano, ano. No? Takže takhle je ta válka víceméně financována. Oni jsou jenom loutky vyšších zájmů. No a samozřejmě loutky velmi dobře placené. A co se týká toho našeho oligarchy, není to člověk chudý, to je pravda, ale kdyby se choval jako oligarcha, tak to už by tady to vypadalo jinak, a ne takhle. Zatím. Tak teď je mu telefon, pak se vrátím k otázce číslo 2. Tak dobrý večer. Dobrý večer. Tady posluchač z východních Čech, zdravím vás oba pánové. Mám jenom takovou malou poznámku ohledně toho incidentu, co se stal. Četl jsem taky na novinkách, jak prostě naši lokajové, naši, co si říkají vládní politici, jak odsuzujou tento incident, odsuzujou Rusko, že jo, Rusko odsuzujou z tohoto incidentu ministerstvo zahraničí. Pan Petříček, což se zdá být ještě horší než ten slizoun poche. To je něco neuvěřitelného, asi tenhle ten pán, co bude. Ne. Pan Petříček dělá přesně to, co mu pan Poche nařídí. No, asi jo, bude to zřejmě. Naslouchá panu Pochemu. Stop 09. No prostě jasně vidět, jak tyhle ty lidi, prostě jak jsou zavázaný někomu a musí říkat to, co ty lidi, co si je vodějí na loutkách, potřebují si od nich slyšet to, co po nich potřebují slyšet. No, to je jenom tak. Asi takovouhle krátkou poznámku a budu poslouchat. Dobrou noc. Dobrou noc. Já bych jenom řekl, že pan Petříček
a pan Ploche nejsou stopky, ale z ČSSD, o to je to horší. Tak otázka číslo dvě, co by se stalo s naším členstvím v různých paktech, kdyby jsme stáhli všechny naše vojáky ze zahraničí na obranu vlastního státu v takovéto krizové době? Existuje nějaká situace, za které by to bylo možné? Děkuji za odpověď. Pepa z Českých Budějovic. Pepo, když stáhneme ty čtyři vojáky, který nám běhají po světě, tak si tím vůbec nepomůžem. Ty kluci, který ať už z entuziasmu, z nějakého nadšení, vlastenectví, anebo jenom pro peníze, běhají v různých koutech zeměkoule a tvrdí, že jsou příslušníci české armády. Když je stáhneme všechny zpátky, tak ano, je to akt, ale je to akt politický. Z vojenského hlediska to nás příliš neposílí. Tak další... Víte, Pepo, ta války začínají pravidelné armády, ale války vyhrávají záložáci. A pokud nebudeme mít záložáky, nemyslím těch 10 000 kluků, kterých občas si chodí zastřílet do uniformy, ale myslím národ, mužskou část populace, pokud tyhle lidi se nepostaví za svůj zem, tak prostě to, tady se nemáme o čem bavit. Tady další, zdravím do studia, tak už se na seznamu k ukrajinskému konfliktu vyjádřil odborník. Politický geograf fakulty sociální vedoucí Univerzity Karlovy Michal Romancov, že je to agrese, teda ze strany Ruska samozřejmě. To je co? Ptá se Fanda. To je pan Romancov, to ano, stačí. To stačí. Děkuji. Je to přesně naopak, co říkají tito lidé. To je člověk, který je tady za jidášský groš a užívá si ho a musí ho svému pánu sloužit. Teď je mu telefon. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady Martin od Brna. Zdravím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Zdravím všechny, jsem moc rád, že takhle funguje, to je to něco úžasného v téhle době a jenom jsem chtěl říct ohledně Ruska, ohledně toho, jaký tady mají lidi názory nebo nemají názory, nebo vlastně neví, co chtějí. Nedávno jsem měl vlakem z pracovní schůzky a sedl jsem si do takového kupé, kde byly asi 4 ženy slečny a jeden pán, který mu bylo tak více přes 50, který měl zkušenosti s kamionem po Rusku a vyprávěl mi svý příhody. Já jsem teda o více mladší a vyprávěl jsem mu zase svoje zážitky a v něčem jsme se docela shodli a povídali jsme si docela do hloubky. A mohu vám říct, že vlastně všechny ty slečny, některé vypadaly dost alternativně, tak v podstatě úplně mlčely. Některé zčervenaly, ale vlastně neměly vůbec co říct. A pak jsem teda řekl i svoji zkušenost, jakým způsobem, když jsme tam byli s rodinou, samozřejmě u příbuzných, když jsem třeba nesl syna v náručí, ještě když byl malej a žena šla se starším, tak to jsem ještě v životě nikde neviděl ani v Čechách, že opravdu všichni nás pouštili sednout. A ještě když můj vlastně mladší syn ukázal na tašku z muzea čokolády a my jsme neuměli rusky tam, jako to jenom ukázal, tak najednou asi 4-5 lidí začalo z tašek vytahovat bombóny čokoládový a dávat je mýmu synovi i tomu druhému vlastně synovi. Jo. Ale neviděl jsem tam, aby nikdo nepustil důchodce, aby nikdo nepustil ženu a aby nikdo nepustil dítě nebo ženu s dítětem nebo tátu s dítětem. Jo. Ještě tam je mezi nimi lidskost. Ano, máte pravdu. Já teda jezdím metrem občas jenom, ale nikdy se mi nestalo, že v plném metru a sedí tam třeba 15-leté děti, holky, kluci, takže by mě a ženu a někdo pustil sednout a to bude 70, jo? Takže s tím se tady u nás v Praze naprosto nemůžete počítat, s tím se nesetkáte. Já si ještě pamatuju doby, kdy jsem pouštěl starší sednout. Já taky. Takže ona ta lidskost v nás je akorát teď, bohužel vyhoněný z nás. Prostě. Ta lidskost tady, Ivane, bych řekl, ale v nás starších. V těch mladých už není.
Bohužel. Je třeba jí pěstovat. Je znova jí, to je to naučit, ano, máte pravdu. 38 je mladý. Ježíš Maria, 38, to je nádherný věk, to je pořád mladý. Byste nám běhal pro pivo. Já se snažím, toto se snažím udržet, snažím se to učit prostě. To je dobře, ano, ano. Bojuji za to a nehledě na to, že třeba já jsem pomáhal i kočárky do autobusů a tak dále, ano, ano. S kuframa, když potřebují, ale můžu vám říct, že teda mladší slečny, když jsem jim pomáhal, tak na mě koukali, jako kdybych jim to chtěl ukrást, nebo jako kdybych jim řekl něco zprostýho, tak ano. Říkám, to není možný, jako. Máte pravdu, že z kočárku je to šok, ale ona, když uvidí, že to děláte vyloženě, protože jste slušně vychovaný, tak pak jsou vděční, jako ten úsměv je nádherný, ale. Jo? Mnohé z nich no. Si myslí, že tak. To má nějaký jiný důvod. Tak jo, děkujeme za telefonát. Děláte záč, nashledanou. Nashledanou. Tak dobrý den. Další otázka. Mohou rakety krátkého doletu s taktickou jadernou náloží vyřadit ruská raketová sila a velení a potom zahájit pozemní útok z Polska a po Baltí, ptá se Jiří. Jiří, záleží, v jaké vzdálenosti od těch sil s těma raketama budete. Pokud budete v dostatečné blízkosti, to znamená v dosahu doletu těle těch raket, tak ano. Tak další otázka. Dobrý večer, pane Kapale. Jo, tak to je na otázka něco jiného. Já se vrátím k té první otázce. Jak jsem byl strašně s těma raketama. No. To je právě důvod, proč Donbas, to je právě důvod, proč obsadit Bělorusko. Protože v tom okamžiku se posunete o stovky kilometrů někam jinam a dostanete tyhle ty velitelská stanoviště, jsou vybudovaná v podstatě vybetonované díry v zemi a ty sila taky, takže s tím neujedete. Takže právě proto tyhle ty akty se dělají, protože tím se zvrátí ta rovnováha, která je v těch jaderných zbraních na stranu NATO. Proto se to snaží. Tak. Tady je přímo to, co jsi říkal. Pane Kratochvíle, opravdu tam byly minuty. To je o tom. Sloužil jsem u bojového útvaru na dělení, radiový průzkum, konkrétně sledování 36. kanadské dělostřelecké brigády Regensburg, jaderné zbraně. Měli jsme 2 minuty na odeslání zachycené zprávy a další na rozkódování, zda se nejedná o ostrý poplach. Válka byla na spadnutí, provokace na čáře byly časté, byli jsme jednou nohou v kriminále celou vojnu, kdybychom něco nezachytili nebo to zaspali. Ve vnitrozemí lidé chodili v klidu, spali, chodili do práce, do školy, jezdili na chaty. Tak to je zkušenost tehdy 20-letého kluka. Američani se vždy chovali jako největší svině. Po této zkušenosti jsem přestal poslouchat hlas Ameriky a svobodnou Evropu. Byly to demagogie, lži, polopravdy a žvásty. Nikdo mi v roce 89 nevěřil. Máme, co jsme chtěli. Petr, svobodník v záloze. Zdravím vás. Já zdravím vás, Petře. Takže to je potvrzení toho, ano. Co jsi říkal. Teď máme další telefonát, takže ano. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady je Standa východní Čechy. Já bych měl dotaz na pana Kratochvíla takový docela zvláštní, protože v poslední době nad tím pořád přemýšlím. Co si pan Kratochvíl myslí nad panem Pavlem Petrem? Ani se mi nechci říct, že to je generál. Petr Pavel, no. Jestli si myslí, že ten člověk je přesvědčený, nebo jak jako takový člověk mohl vzniknout. Děkuju vám. Hezký. Jak mohl vzniknout, hezký. Vemte si Bibli, přečtěte si Bibli, zjistíte, že tam existuje člověk, který se jmenoval Jidáš. Já bych k tomu dodal ještě jednu věc. Největší tragédie u téhle těch lidí je, že generál Petr Pavel studoval vysokou školu vojenskou v Moskvě. Přísahal vojskům Varšavské smlouvy a Československé socialistické republice a teď je mopslíkem NATO a Američanů a na ty své bývalé chlebodárce zvrací a zvrací a zvrací. A
už ho nikdo nebere vážně, protože je směšný. On si to neuvědomuje. Snad jediný. Víte, já ho z určitého lidského hlediska chápu. On se narodil jako voják, chtěl být vojákem, chtěl být tím nejlepším a nejvyšším vojákem, protože každý voják má, jak se říká v Torně, maršálskou hůl. A když se hold to v tom 89. otočilo a on aniž by změnil svůj sesli, tak zjistil, že najednou má obrovskou možnost vyniknout, protože ty ostatní neumějí anglicky. Našel tu ten správný zadek, do kterého se vnořit a šel nahoru. Jasný. Jo? Další dotaz. Dobrý večer, vážení pánové, rád bych se zeptal. Když bylo sjednocování Německa, zůstaly údajně naše pasivní sledovače schopné sledovat stealthy Tamara z NDR Německu. Američanům spadla čelist. Je pravděpodobné, že si technologii převzali? A k Ukrajině má Tamary nebo Ramony po rozdělení Sovětský svaz také, které další země nejspíše ještě nyní mají, tedy protivzdušnou schopnost signalizovat typ napadení, například typu Irák? Mnohokrát děkuji, Jirka z Pardubic. Jirko, já už v té armádě hodně dlouho nejsem, takže jaký je přesný stav vyzbrojení techniky, nevím. Ale co vím, tyhle ty systémy, které byly svojí podstatou schopny nějakým způsobem snížit převahu Spojených států, to znamená, ta je především v letectvu, Spojené státy všechno řeší ze vzduchu, tak samozřejmě tyto projekty byly zavírány, likvidovány, dávány k ledu a tak dále. Ale to neznamená, že to nestudují. Ano, to samozřejmě, že to studují. Tamara byla ve své době unikátní věc, která byla prostě absolutně... Byl to výborný nápad, který byl dobře dotažený do konce. Tím, že byl pasivní, tak byl v podstatě neodhalitelný. Samozřejmě tím, že se dostali do známosti na obou dvou stranách tyhle ty principy, tak určitě jsou využívány. Kdo by je nevyužíval, je kretén. Řeknu to otevřeně. Ten princip spočíval na tom, že po linii dotyku byly rozestavěny přijímací stanice, vysokofrekvenční, širokopásmový, který brali veškerou vlastně energii, která byla vyzařována z těch cílů, které ve vzduchu byly. Tyto jednotlivé charakteristiky byly porovnávány s databází, to znamená, tam to chce jeden obrovský počítač s obrovskou databází, ve které se to porovnává a porovnáváním jednak trigonometrickým zaměřováním a porovnáváním s databází se pak zjišťuje, co je to za cíl, nebo za zdroj toho té elektromagnetické energie. V podstatě jsme se dostali dneska, a to už predikuju, nemůžu říct, že vyzrazují nějaké tajemství, protože už dlouho žádný jsem neviděl. Jsme schopni říct, co je to za letadlo a co je to za pilota, který v tom sedí. Jinak Američani nám Tamary zakázali vyrábět a prodávat. No samozřejmě, protože to ohrožuje jejich převahu ve vzduchu. Ano, protože oni si vyrobili stealth za miliardy a my jsme ho k tou Tamarou krásně identifikovali. Ale ono je to, ten princip je primitivní, takže kdo není přitlačen okovanou botou amerického vojáka k zemi, tak ten něco podobného má, protože to si vyrobíte na jakýmkoliv, jakožto stát si to vyrobíte v podstatě strašně jednoduše. Takže to by ta otázka, jestli to mají některé další státy. Ty, které se snaží o nezávislost, tak to mít budou. Samozřejmě. Dobrý večer, zdravím vás oba. Pan Kratochvíl nadhodil, že Moskva jako velká aglomerace by nebyla cílem raket NATO. Mohl by pan Kratochvíl upřesnit, jaké cíle by to podle jeho názoru byly? Za odpověď děkuji, Milan ze Severní Moravy. Moskva je cílem pro rakety strategického určení, které mají velkou nosnou pilotáž. Jo, protože na tyhle ty, teď to řeknu možná blbě, na tyhle ty prskavky je příliš velká. Jo? Tyhle ty středního doletu jsou a malého doletu jsou na uskupení vojsk a na velitelská stanoviště.
Radary, odpalovací rampy a takové věci. Ne na velké aglomerace. Tak. Tam musí být i balistický, který nesou velkou jadernou nálož eventuálně. Ano, několika násobně převyšující toho, co padlo v Hirošimě a Nagasaki. Tak máme tady další. Dobrý večer, pánové, dotaz. Když tak mě opravte, k opětovnému obnovení Edvábné stezky je zapotřebí Ukrajiny. Není toto jeden z důvodů, proč jsou na Ukrajině vyvolány rebelie? Zabránění vzniku této stezky US elitami? Děkuji za odpověď a mnohokrát děkuji za váš pořad. Zdraví, Helena. Tam tudy nejvede Hedvábná stezka. Tam tudy by vedla Hedvábná stezka, kdyby šla přes Rusko. Ale Hedvábná stezka přes Rusko, to je to, o co se usilují Rusové, Putin. Nicméně ta projektovaná Čínou Hedvábná stezka tady níž, tady jižněji. Ale to jsou, oni jsou dva potoky. Dva potoky, jako no. V podstatě jedna jde přes Rusko. A druhá jde spodem přes Turecko. Přes Turecko, přes náno. Ale četl jsem o tom něco, paní Heleno, a tam se jedná o to, že ta Hedvábná stezka v podstatě není ten hlavní problém. Hlavním problémem je dostat za každou cenu vojska NATO, tedy Američanů, na území Ukrajiny ve velkém počtu, tak, aby byli přímo na hranici s Ruskem. O nic jiného tam nejde. A to nebavíme se o staré strategii už několik set let, kdy Ježíši Kriste, mi takom vypadlo to jméno toho německého maršála, který řekl, že prostě Rusko můžou porazit jenom Bismarck. Bismarck, ano. Ano. Když kdo chce porazit Rusko, musí získat Ukrajinu. Ano. Protože to je nástupnický... Ano. Nástupnický prostor. Prostor, ano. Tak tady. Dobrý den na online radiobox.com, jde bez problému. Zdravím. A to bylo starý. Dobrý večer, oba jste výborní. Platí ještě, že v případě mobilizace je majitel vozidla povinen toto neprodleně předat státní správě k dispozici, ptá se Jarda ze severních Čech. Jardo, neexistují, když si byly přidělenky, když se vědělo, že ano, že tahle ta fabrika, která má 30 nákladňáků, tak jich 10 odevzdá vojenské správě. To bylo v době, kdy ještě existovaly mobilizační plány podrobně rozdělený. Dneska by se to asi mělo tím způsobem, že byste vyjel se svým autem na křižovatce, potkáte vojáka, ten vás je z toho auta vyhodí, pokud bude slušný, tak vám napíše papír, že si ho od vás vzal a odjede v něm. Jo? Je to princip, který armáři dělali. Flintu. Protože má flintu. Tenhle ten princip fungoval už za středověku. Je to hnusný, ale takhle armády fungují. Pokud já když jsem dělal řidičák v roce 1967, tak tam nás ještě právě v té autoškole učili, říkám, bylo to v roce 1967, tak nás učili, že v případě, že si koupíme auto, tak nejsme majiteli, ale držiteli, že majitelem je stát. My jsme byli držiteli auta. Tam se bylo, potom, když jsem si koupil auto, tak tam to bylo napsané v techničáku, je držitel vozu. A tam bylo opravdu, že v případě nutnosti je člověk povinen předat to vozidlo svoje vlastní, předat to policejním, nebo ten tehdy jednotkám SNB a vojákům. Teď už jsem to nikdy neviděl. Uvědomte si, že za vyhlášení výjimečného stavu, to je to, co tak dělal Porošenko, se snaží, tak kdokoliv může přijít z ozbrojenců k vám domů a říct, teď vám tady na kvartíru 20 lidí do baráku a vy si se stěhujte do jednoho pokoje. Naprosto v pohodě. Nepomůžete si. Patří to k tomu. Sebere vám auto. Vemte si, za první republiky rekvírovali krávy, kola, dobytek, jízdní, kola. Jo? Prostě tohle všechno, když je válka, tak v první řadě jde všechno na válku. To nemluvím o tom, že vám berou kluky a muže v tom v těch nejlepších letech. Máš jen pravdu, protože moje babička s dědou a moje máma jako mladá holka to zažila, když obsadil Wehrmacht město, tak se tam, protože se tím to tam líbilo asi, tak se tam nakvartíroval nějaký poručík a jeho ordonanc
a vyhnali z ložnice a babičku s dědou a tam... A to měli tam... štěstí, že se tam u nich ukvartíroval důstojník, že tam nenakvartírovali třeba 50. Byli tam dva jenom, ten nějaký to byl lejtnant. No. No říkám, že to byl oficír. Tak vemu teď telefon a Pepo ze severu, zavolíte znova, já vás potom vemu, ale když se hovoří, tak nemůžu brát telefon. Tak dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapala. Ještě jednou vám telefonuju kvůli vašemu hostovi. Mám skoro jako přítelkyni, která pochází z Ukrajiny. Jo, je to Vinograd, což asi pán bude vědět. Jo. A má dceru, která žije v Luhansku. Hmm. Jo. A Luhansko a Donbas, to je, že jo, to, kde už jsou hranice mezi Ukrajinou a vlastně tam je ta válečná zóna. No, a ona mi tvrdí, že už, a to mi tvrdí už 2 roky, že to Luhansko a Donbas patří prostě Rusko. Z mezinárodního práva nepatří. Oni sami, Ivan tam jezdí, tak oni sami chtějí. Proto se říká opolčenci. Když se přeloží slovo opolčenec, já jsem to nevěděl, tak je to vlastenec. Takže opolčenec je v podstatě vlastenec, který chce, aby to nebylo no, součástí Ukrajiny. Podle mezinárodního práva... Je to pořád území Ukrajiny. Je to ukrajinské je to pořád území. Ukrajina. Jsou tam ukrajinské... Je to pořád Ukrajina. Je to Ukrajina. No, fungují tam ukrajinské telefony. Když si koupíte telefon, máte ukrajinské číslo. Ano. No a ona mi tvrdí, že to už dávno neexistuje, že už to má jako Rusko a že tam musí platit rublama. Ano, platí tam rublama. Rublama tam platí. Přišli na rubly místo hřiven, protože museli ty lidi nějakým způsobem živit. A protože Ukrajina se k tím chová tak, že tam nedostanou vůbec nic, tak jsou zásobovaný s Ruskem. Proto přešli na rubly, aby vůbec byli schopni tam nějakým způsobem žít, aby normálně... Tam je sice válečná zóna, ale říkám... Kilometr od hranice tam normálně žijou lidi. Takže paníčko, já vám děkuju za telefon, ale jsou tady další, takže naschledanou. Tak další telefon, teda webu SMS-ku. Já se omlouvám, ale na dlouhé hovory nemáme čas, protože čas se krátí a je vás tady hodně. Krásný večer, pánové. Můžete více rozvést a vrátit se k Bělorusku? Nikde jsem o případném napadení Běloruska nečetl. Jiří Neuberg, PS, přeji pevné zdravíčko, PPS, 10-tidenní dokument od Olivera Stouna, utajené dějiny USA, znáte? Jiří Neuberg. Tak, Ivane, co se týká toho Běloruska, prezentoval jsem i zdroj, že je to z analýzy, kterou provedl Valery Pjakin, je to dohledatelný v ruštině 100% na YouTube, možná, že už to bude, už by to mohlo být týden, by to mohlo být i s českými titulky. Je to tam rozebíráno, jak ze strany chování vojsk NATO, tak ze strany chování politických lídrů Běloruska a Ruska. Tak mu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal, zde Pepek z Podolí. Zdravím. Vojín v záloze PVOS, vzdávám čest panu podplukovníkovi. Dobrý večer. A já bych se měl takovej dotaz související s tou civilní obranou, že to skáču z jednoho do druhého. Vzpomínám si jako malý kluk, že mi autobusáci tady v DP Praha ukazovali na RTOčkách takový nenápadný závěsky, bylo to akorát přelakovaný, čili se to dalo snadno ten vlak odstranit a byl tam skutečně závěs, protože vlastně všechny městské autobusy měly v případě válečného konfliktu sloužit jako sanitní a sanitární vozidla. Jestli můžete se o tom zmínit, já děkuju předem za odpověď a půjdu poslouchat. Děkuju a za hezký pořád a přeju dobrou noc i panu Martinovi. Dobrou noc, pane Pepku, dobrou noc. Tak jestli měli sloužit všechny autobusy pražské jako sanitní vozidla, to nevím, ale každopádně k přesunu vojsk se používaly
Ano, autobusy měly závěsy. Já dokonce, co by študák, jsem jezdil ve vleku autobusu, byl autobusářský vlek. Tak jsme jezdili ve vleku, protože tam neseděli oficíři, takže jsme to mohli řádit jako študáci. No a my jsme jako študáci jezdili taky ve vleku, protože ta průvodčí tam chodil jenom občas. A my, když jsme jezdili do Prahy do školy, tak jsme si kolikrát neměli peníze na to, abychom si koupili tu studentskou měsíční jízdenku, protože jsme to propili a tak jsme tam jezdili na černo. A to se přiznávám, ale už je to 50 let. Budíš ti odpuštěný. Takže další ten, jestli známe dokument 10-dílný od Olivera Stone Utajené dějiny USA, já to neznám. Já jsem z toho něco viděl. Přiznám se, neštudoval jsem to jako celek. Každopádně vím, že věci, které o kterých se tvrdí, že si vymýšlíme, tak tam byly detailně popsány, takže ano. Já jsem o tom slyšel, ale neviděl jsem to. Tak Pepa ze severu, zdravím. Zdravím rodinu Svobodného rádia a já jenom chci říct, že to, co se teď děje, tak my jako Slované a Evropané za dob Rakouska i Uhorska, dejme tomu, prostě jsme si zažili své. A tohle z toho, co se teď děje, tak je ten důvod, co jsme tady říkali. A já jenom chci říct, že my už víme, do čeho jdeme. A oni zahynou, jak to říkal Putin. Oni zahynou a my zůstaneme. To je taková pozitivní tečka na závěr, protože už se tomu nevyhneme, ale bylo to řečeno. Jasně. Oni zahynou, my zůstaneme. Takže jo, dobrou noc. Dobrou noc. Jestli to měl být citát Vladimíra Putina, tak ten zněl jinak. Ten měl trošičku jinak. My půjdeme do nebe, ale... Vy půjdete do pekla. Přesně tak. Vy jenom chcípnete. Ano, vy jenom chcípnete. Tak tady další dotaz. Dobrý den, není to tak dávno, kdy USA vyzkoušeli v Sýrii miniaturní roje dronů. K čemu tato technologie má sloužit, ptá se Jiří. No. Všechny tyhle ty věci slouží k tomu, aby přečíslili možnosti obrany. Každá obrana má nějakou možnost. Prostě, když máte kulomet, který má 1000 nábojů a abyste se trefil do jednoho cíle, tak potřebujete 4 náboje, tak když si to vidíte, tak můžete z toho 1000 nábojů zničit 250 cílů. A navíc to šetří lidi. Já mluvím o cílech, já nemluvím o tom. Ještě navíc to šetří živou vojenskou sílu. Když tam nepošlete 250, ale 251 těch cílů, tak ten jeden cíl dojde. Jo? A může to tam vyrachtat. Tak tohle to byl jenom ten roj těch, toho to bylo vyloženě jenom na zjištění, jaká je možnost té protivzdušné obrany, protože když tam posílali ty řízené střely s prochou dráhou letu, tak to tam vyřídili. Jestli si vzpomínáte, trošku to sledujete, první pancíř, který byl zničený v Sýrii, ten byl zničený až poté, co mu došly všechny rakety a všechny náboje. Máme tady telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady je Jana z Nejtku. Zdravím. Já vás zdravím, pane kapele, vašeho hosta a posluchače. A mám jednoduchou otázku. Z historie bylo zvykem, že pokud začaly války, tak vždycky začínaly na jaře. Ale vzhledem k tomu, že tentokrát už se nevede boj muž proti muži, ale prostě ovládá se válka na dálku, tak je možné, že ta válka klidně vypukne i mimo tu hlavní sezonu. Já se tím jako nad tím přemýšlím a říkám si, že už nemáme ani záruku toho, kdy ta válka vypukne, že jsme naprosto v rukou, v silách prostě, já bych řekla, nepřátelského státu, protože kdyby nebyly armády, tak nemusíme mít obavy z nějakých agresí a vlastně místo, aby nám armáda sloužila, tak je vlastně proti nám, protože teď to vidíme. Naše armáda, pokud se o ní vůbec dá takhle hovořit, tak slouží jako agresor někomu jinému.
a aby plnila úkoly doma, tak to není. Takže já vidím jako postoj státu, vlády, prezidenta, velmi nepřátelsky namířený vůči lidem. To je všechno. Děkuji, že mi odpovíte. Naslyšenou. Naslyšenou. Takže Ivane, že... Bylo to dlouhé, až jsem se v tom ztratil. Jenom základní otázka, že se vždycky začínalo válčit jo, že se na jaře. Ano. Teď to prosím, nevím, neberte špatně, ale já bych... Ty znáš tu paní? Paní Jana. Paní Jano. Paní Jano, neberte to jako špatně osobně, ale teď, když to řeknu, vy jste v tom dobrém smyslu čarodějnice, protože přesně tahle ta otázka mi v hlavě lítá zhruba už týden. Už veškeré ty události, které byly u nás, které byly v Maďarsku, dokonce to bouří ve Francii, v Německu se taky nedějí dobré věci a válka, máte pravdu, má začínat na jaře z jednoho jednoduchého hlediska, protože do Ruska se v zimě prostě neleze. Zkusil to Napoleon, zkusil to Hitler, prostě v zimním období Evropan nemá tam co dělat. Když tam teko naženou ty Araby, který nás tady obohacují, tak ty nás tady obohacují proto, aby si to obohacení šli vysloužit, takže ty tam půjdou jako, ne jako první, ale jako druhá vlna. První vlna půjde... Slovani. Půjdou Slovani, aby jsme se vyřezali mezi sebou. Tak ty tam v té zimě určitě nepřežijí. Sám v tom vidím obrovský rozpor. Na zimu do Ruska je nesmysl jít válčit. Nicméně, jestli si to někdo představuje tím způsobem, že zničí strategická centra, zničí strategické cíle a povede se mu zvednout pátou kolonu, takže by ten zbytek byl udělaný jakoby vnitrostátním převratem, takže by pěší vojska tam vlastně šly už do dobitého území. Ano, při téhle té představě je možné to udělat i v zimě, protože tu nejhorší práci, tu na ulici, by udělali zase Rusové proti Rusům. Ale u Rusů se to nepředpokládá, že by to kolik lidí v té páté koloně získali. Protože já vím lidi, co jezdí do Ruska, že říkali, že i ti mladí lidi jsou vlastenci. Já to vím. A ty jsi tam, takže ty víš. Tak další otázka. Dobrý večer. Zajímá mě, jak lidem dát nejlépe informace, že Rusko opravdu není hrozba. No, informace je velmi jednoduchá. Vemte si mapku, která koluje po internetu už nějakých pár let, kde máte americké základny, kde jsou všude rozmístěny. A kde jsou rozmístěny ruské základny. To hovoří samo o sobě. Pokud budu stavět své základny na svém území, tak je to moje svaté právo. Když budu stavět pardon. Moment, já si tady na něco chci podívat. Jo. Když budete stavět základny na cizím území, tak asi je něco špatně. Že? Tak my tady sice máme takovou mapku, jenom dodám proto, jak tady furt říkáme, že u nás nechceme žádné americké základny. Prosím vás, máme jich tady podle této mapky, která je ze serveru, Ivan to samozřejmě přinesl, USA Reur Stationing Map. Takže my máme tady 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ten desátý je v Bratislavě, to je Slovensko. A jo, desát, takže u nás v republice máme 9. 9 útvarů. Útvarů, kde jsou američtí vojáci. A můžu vám říct, že tady je i fotka u Prahy, to je Stará Boleslav. A v tom útvaru já jsem ty vojáky viděl, protože než dostali zákaz, tak chodili do hospody na veřejnost, v amerických uniformách. Uh-huh. Takže jinak jsou... A tady v té Prahy jsou 3 ty útvary. Ve Staré Boleslavi jsou 2. A jeden je přímo v Praze, potom jsou 2 v Plzni, další v Pardubicích, v Prostějově jsou 2, jeden, v Brně je 1, v Přerově je 1, ve Zlíně a v Uherském Hradišti. Takže ten 10. je v Bratislavě. Takže máme je tady a není pravda,
že tady nejsou. Jsou tady a nikde se o tom oficiálně nehovoří. Tak tady nám posílala Alena se Severní Moravy, že už ten ukrajinský parlament ten válečný stav schválil. My jsme po přestávce ještě viděli, že se hádají, tak si ten už to schválil. Tak jdeme dále. Ještě dovětek. Ty Tamary byly geniální, ale a byly u hranic. Před zhruba 20 lety jsem zaregistroval krátkou zprávu o prodeji do Izraele. Východní blok zaostával v digitalizaci. Vy jste tehdejší americké cvičení Winter Sykes. Byli jsme ale na špici jako malý stát. Petr Svobodník v záloze. Ano, my jsme byli na špice v mnoha oborech, proto jsme taky byli zničeni. Zničeni. Tak teď telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, ještě jednou Martin od Brna. Mě to velmi baví, to, že tady jsou, ale nejsou, to je úplně super. Jak tady jsou a nejsou ty bubáci, tak tady jsou a nejsou ty podpindosníci. Ano. A pindosové, bohužel. Jo. A jenom jsem chtěl říct takovou věc. Vlastně já jsem zjistil, že člověk, když jako nemá takový ty... ne předsudky, ale takovou tu, jo, když to bere normálně, tak prostě ty lidi dokáže třeba jako ne přesvědčit, ale říct jim informace, když je v klidu a nebere to jako nějaký boj, ale jak člověk ty lidi přesvědčí, když vlastně všude je tolik informací, když je chce najít o tom, že prostě opravdu Rusko není ta hrozba, že to je všechno, ne všechno, že když se člověk podívá na mapu a na všechny ty informace, dá si to dohromady, když je člověk inteligentní, tak přece musí vidět největší země s největším zdrojem surovin všeho různýho druhu. Proč to nevidí? Proč nevidí, že tolikrát čelilo prostě nájezdům kvůli čemu asi, že? A proč to prostě ty lidi nechápou? Jako, protože jsou vymitý. Vemte si, když lidi jsou líní a nebo nemají internet, tak věří tomu, co slyší v televizi, co píšou noviny a co říkají v rádiu. Myslím v těch mainstreamových stanicích. A oni tomu prostě nevěří. Oni si myslí, že to jsou konspirační teorie, že jsou to výmysly. A proto je nejlepší těmto lidem říkat zdroje a říkat: podívejte se, i ti, kteří nemají internet, tak jsou starší třeba, mají děti, ty ho mají, ať ti děti pustí YouTube, podívej se a tak dále. Zdroje, nehádat se. Hádat se nemá smysl, to se člověk jenom naštve. Ukazovat zdroje. Tak. Ale není to tak jednoduchý, jo, protože já jsem například na ty dělové čluny jsem si hledal v Wikipedii dneska a já jsem se tam nebyl schopný dostat na českou Wikipedii, prostě to tam nebylo. Ano. Jo, oni zablokují věci, které jsou momentálně aktuální. Ano. Ano. A nedostanete se k tomu. Já jsem se tam dostal přes anglickou Wikipedii, jsem se potom dostal k český. Ano. Ale oni to blokují. Ano, ano. Pravdou je, že každá Wikipedie v různých jazycích má různé informace. Ano. To je jako rozhodně pravda. Druhá věc je, že vlastně, když člověk žije v nějaký komunitě lidí, přátel a rodiny, tak je pro něj jako nesmírně těžký vlastně si přiznat, že by to mohlo být jinak, protože najednou by v ozovkách z té sekty, jak to dneska funguje, byl úplně vyloučený. Protože dneska je to ještě horší partajování, než to bylo dřív. Dřív bylo jasný, byla jedna strana a pak byli prostě nějak lidi a pak to bylo nějak prostě promyšlený a dneska to máte prostě propartajovaný takovým způsobem, že jeden žere jenom zelí, nežere maso, druhý prostě uchyl, který běhá na prajdu a chce třetí uchyl, který nosí na hlavě cedník, že jo? Prostě nosí cedník a tak dále. A jako mně přijde, že ta civilizace, jak oni to sem perou, i přes ty neziskovky a ta všechna liberalizace a ta alternativa, je ta to svoboda, proti, je to proti lidskému... Je to proti lidskosti, ano. Ano. Ano, přesně, je úplně, jsme telepaticky spojeni. A to nejsem žádnej, ten ezoterik. Jo, a já jsem třeba jako mladší. Ale já bych vás musel poprosit, on už přesahujeme, tak abychom to ukočili. Jasný. No, ale se, máte pravdu. Ale máte pravdu, ano. Díky moc. Mějte se hezky, naschle. Začas, naschle. Tak já vemu ještě
Poslední SMS-ku. Hoď jsme to nestihli všechno. Tady píše Majda o vlastenectví, opustíš-li mne nezahynu, opustíš-li mne zahyneš, to je Vojtěch, kde je Viktor Dyk samozřejmě. Dyk. Mimochodem, my jako českoslovenští vojáci v záleze toto máme v preambuli. Preambuli Viktora Dyka, ano. A jestli mi může, ano, pošlete mi cokoliv na můj profil na Facebook, anebo mám na stránkách uvedený mail, záleží na vás. Takže vážení dámy a pánové, tady Eliško, až tady bude Ivan Kratochvílu příště, tak se o masakru v Oděse zmíníme. Teď už bych to bylo nadlouho, protože už přesahujeme a všichni mají vždycky, každý rozhlasák má vztek, když se přetahuje, tak se musíme pro dnešní den rozloučit. Takže Ivane, díky, že jsi si udělal tak rychle na nás čas. Bylo to velice dobré, protože situace to vyžadovala. Vyžadovala situace, ano. A já si myslím, že jsme přinesli posluchačům informace, které byly potřeba. Takže ještě jednou díky, že jsi přijel. Já díky taky. Vážení přátelé, a já se s vámi taky loučím, vypínám teď telefon, takže nemá smysl už psát SMSky nebo volat, protože tento pořad s Ivanem Kratochvílem, podplukovníkem v záloze, právě končí. Já se s vámi taky loučím a pouštím ještě jednou krásnou písničku Jiřího Suchého a Jiřího Šlitra. Jo, to jsem ještě žil. Dobrou noc.